Minuta s encyklopedií. Ryby. Jednou si vyšla Afrodita se svým synem Erótem na procházku podél břehu Eufratu. Probírali zrovna nějaké rodinné záležitosti, když se před nimi objevil obr Tyfón a začal nezřízeně vyvádět. Všech jeho 100 hlav, kterými se prý dotýkal hvězd, chrlilo plameny a lávu a příčerně řvalo. Tyfón se zkrátka choval jako utržený z řetězu a ničil vše, na co přišel. Afrodita spanikařila, skočila i se synem do řeky a oba tam proměnila v ryby. Na památku tohoto nápaditého řešení byly obě ryby přeneseny na hvězdnou oblohu. Tyfóna později v dramatickém zápasu přemohl samotný Zeus a uvěznil ho pod Etnou na Sicílii. Obr se prý ve svém vězení čas od času vzteká, lomcuje svými pouty, chrlí oheň a svými žhavými slinami ničí život kolem sebe. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.